představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude něco, co jsem už opravdu hodně dlouho neudělal, a to video pohled na novej Battle Pass, a.k.a. hlavně novej Battle Passovej tank. Po mně pravděpodobně víte, je to takový veřejný tajemství, že já de facto už nehraju low tiery, ale v tomhletom Battle Passu se objevil stroj Wind s tady tou celkem pěknou legendárkou. Tady ten tank byl ukázaný v jednom z leak videí, na který jsem dělal videoreakci třeba před měsícem nebo před dvěma měsícema. Já mám tady tu čínskou tématiku rád, samozřejmě tady ten Battle Pass je tematicky k novému lunárnímu roku zajíce a vypadá moc pěkně. Zároveň je tenhle ten stroj taky derivát Tech 3 Lighta, který ho dostaneme už v příštím patchi, protože vy to nevíte, kdyby tady náhodou byl někdo, kdo neví, příští patch dostaneme Tech 3 linii čínských lightů počínaje 6, 59-16 a Wind je de facto 59-16. Ten stroj je to takový fajnový lightík, který jsem si omylem vytáhl YouTube. Je to takový fajnový lightík, malinký profil, je to celkem pohyblivý, nějakých 60 něco maximálka, 62 pokud se nepletu, 63 dokonce. Máte celkem pěkný DPMko, skoro 2000 DPMko, 150 alfu, 4.6 reload, celkem obstojnou penetraci na goldech, která vám stačí na dostatečně dost sedmiček, když dostanete špatný matchmaking. Celkově to dílo není špatný. Dohled má tenhle ten stroj 284, což je takový průměr na 6. týru díky jeho malinký siluetě. Máte ale celkem pěkný kamo. Samozřejmě jste light, takže vaše kamo zůstává i za pohybu stejný, jako když stojíte. Určitě se mě někdo zeptá, Xero, vyplatí se Battle Pass, k tomu jenom řeknu jediný, ano, vyplatí, poměr cena výkon, to, co dostanete v Battle Passu, za těch 129 korun, nebo kolik stojí ten Battle Pass, je worth, je to pravděpodobně jedna z nejvíc worth věcí, který vůbec jdou v tady té hře koupit. Takže Battle Pass se určitě vyplatí a pokud si koupíte Battle Pass, tak se vám odemkne tady ta oferka na Oxe, což je Battle Passový tank třeba 2 let zpátky. Pokud na to nezapomenu, vyjede vám vpravo nahoře karta, kde jsem právě na tenhle ten stroj dělal videjko. Nejzajímavější na tom asi je, že pokud ten stroj máte, tak dostanete kompenzaci 3000 goldů. Takže si v podstatě koupíte za 129 korun 3k goldů a všechny ty výhody k tomu. Nebo bonusy. Což opět poměr cena výkon je, myslím si, že celkem fajn. Jinak za těch 129 korun se ten tank sám o sobě asi nevyplatí. Je to prostě de facto T34-85 takhle s animacema. Je celkem pěkný ten stroj, podívejte se na to video, o kterém jsem mluvil, a případně se rozhodněte sami. Dáme si jednu nebo dvě naživo zahrané bitvy s tím Windem, protože, jak jsem říkal, je někdy příjemný si taky odpočinout od vysokých týrů a zahrát si nějaký low týry. Předpokládám, že velká část z vás ví, že do dnešního dne mým nejhranějším tankem z úplně celé hry stále je a zůstává sedmičkovej prémiovej čínský light Type 62 aka Dragon, na který mám ke 4000 bitev. Jo, řekl jsem to asi dobře. Takže mám pro čínský lighty tak trošičku nostalgickou slabost. Takže to je jeden z důvodů, proč se právě díváme na tady ten Battle Passový tank. Neříkám, že do budoucna budou videjka na všechny Battle Passový tanky. Tady to byla spíš taková, ještě jednou řeknu, taková jako osobní věc. Srdcová věc spíš. Tak, dáme si tady rychlej spot. Nespotl jsem se zpátky, víme, kde hraje enemy T37 a střívko. Byl by to trošku nějaký support. Předmířím se tadyhle ten růžek. Bohužel teda bounce. Pomalu tomu lítají náboje, jsem si všiml. Přijdeme, že tomu celkem dost pomalu lítají náboje. Já tam mám, v garáži jste si mohli všimnout, že tam mám lepší přesnost, protože na velkou vzdálenost nebo na větší vzdálenosti to dělo za stolik neexceluje v trefování.
což považuji za celkem problém, když nejste schopni trefit své rány. Tadyhle to byla spíš jako špatná rána, špatný aim. Ale ta rychlost nábojů taky není úplně skvělá. V podstatě tu ránu na tu MT-25 se nestihl jen pouze a proto, že můj náboj letěl pomalu. Takže rozhodně to bude chtít se nějakým způsobem pohrát. A tady opět jsem podle mě netrefil, protože tam to APčko letělo prostě moc dlouho. Zkuste si sami pohrát s vybavením, který vám bude fungovat. Já po této bitvě seriózně přemýšlím, že tam hodím právě přeplňování, a.k.a. rychlejší velocitu nábojů. Protože tadyhle ty rány přes celou mapu na ty Arly byly celkem problém. Samozřejmě APCRka lítají dost rychleji. Je to celkem markantní rozdíl, ty goldy se střílí příjemně na tomhle tanku, samozřejmě je pak třeba brát v potaz jejich cenu a samozřejmě damage output, který je nižší na těch goldech. Tak, Arlové, já to nebudu pušovat někam nějak šíleně dopředu. Počkám, jestli tě Arlové nebudu pušovat nějak dopředu. Padl nějaký track, je to 2-2, takže ještě se mi budou hodit moje HPčka, ale tady je jeden Arl, který mě spotl jednu rychlou ránu, celkem low roll tohle. Samozřejmě Arl přes 200 mm pene, s Arlem se jako nechci zahrávat. V žádném případě, dámhle mám strach, aby mi tam nepíkl nějaký tank. Přesně jako ten Junu. Tady by to mělo být nějaký, tady by to měly být nějaký za free rány, DPM jako tohle stroje je velmi příjemné, jako k těm 2000 na šestce, to je fakt hodně nice. Jsou metka, jsou lati, kteří mají 16-17, ten damage output je schopný být celkem pěkný. Tak počkáme to Arla, on tam má konce sedmiletý kamo. To znamená, že to je nějaký jeho oblíbený tank, pochybuji, že by si dával takhle vzácný kamo, kterých měl jenom 10 na nějaký tank, který nehraje. Tak Arl skoro mrtvej, tamhle Basoto. Ta pena na těch APčkách dokáže být nepříjemná, ale těch přes 190 na tom goldu už fakt většinou stačí na většinu tanků. APčka ale fakt nejsou silné, takže jsem teďka celkem nesmyslně obouncoval to Basoto. Tak, vidíme Junu. Tak, dělo, ukaž se. Yes. Jako, máme ještě HPčka. Naše heaviny mají ještě nějaký HPčka. Tady hodně věřím tomu dělu s těmahle ránama. A tady by tenhle by mě neměl spotnout, protože to je 300 metrů. Bohužel si celkem rozumně zajel. Spotnout tu heavinu. To nemá cenu ani střílet tohle, bohužel. Hrozně by to chtělo najít úhel na to Arla. Zbavit se toho Arla by hrozně pomohlo. Tak to se nám povedlo, paráda. Ani jsem se nespotl zpátky. Tak zahraju to teďka opět přes dohled. Jistě tak 50 metrů, aby bylo mezi náma. Aby mě nemusel spotnout. Co se to taky děje? Nespotuje mě, krása, mám z toho ještě nějaký assist. Co jsem spotnul pro ty naše heaviny. Tady ještě rána, tak. Junu celkem ponerfovaný. Naše heaviny se konečně rozjeli dopředu. Já se asi taky můžu rozjet dopředu. Musím si dát pozor na to střívko, protože to má zásobník. By mě mohlo celkem nepříjemně ještě zkomplikovat tady tu bitvu. Nevidíme, kam kouká Junu. Na nás ne. Takže jí z rána. Ten ho bouncnu a stíhám ještě nabít. A tam taky hodím adro. Tak. S adrenalinem 32 sekundy reload na 150 alfu, ten damage output je fakt hodně hezký. Byl jsem to adro zapl trošičku nešikovně. Neboli nešikovně. Bylo tady misu rány. Bude to chtít vyřešit to Basoto. Basoto velká alfa. Basoto a jeho proslavený motor uprostřed. No, tohle nevypadá dobře. To Basoto je strašně pohyblivý. Tak, teď to prodal. Že potřebuji zabít. Tak.
A možná kill steal na to střevo. Pěkná bitva, 4 killy. Nějaký pěkný damage, tohle to bude nejspíš M-ko. Koukám, že mi zbyly jenom 3 goldy. Tenhle ten tank je celkem jako dost gold náročný. Celkem pěkná bitvička. Na šestku, 2-7. M-ko válečník high caliber. Myslím si, že why not? Potěší výdělek této stroje, kdyby to někoho zajímalo. 85 tisíc, hodně jsem teda goldil, takže nemám takovej výdělek. A na tady tohleto, co na mě právě vyskočilo, můžete pravděpodobně čekat videjko zítra, protože se mě taky budete ptát. A Xero, kterou legendárku si mám piknout? Takže to uvidíte zítra, případně na extra kanále uvidím, kam to hodím. Já regulárně hodně přemýšlím, že bych na ten, že bych to hodil takhle, protože ten aim time je sám o sobě celkem dobrý. Aim time s tímhletím vybavením je 2.6 a ten stroj potřebuje i lepší přesnost a i právě lepší velocitu mi přijde. Takže udělám tady tu úpravu. Podle mě těch herček tam nemusí mít vůbec tolik. Tak a dáme tu druhou bitvu. A uvidíme, jak bude ten win fungovat s tady tím setupem vybavení, ať případně po tomto videjku si rovnou můžete ten stroj setupnout podle toho, co vám přijde, že víc vyhovuje vašemu playstylu. To přeplňování bych tam určitě dal, ale pokud hrajete nějakým způsobem lighty na větší vzdálenost, pokud využíváte ten camo bonus, dohled, pokud hrajete lighta tak, že drandíte po mapě a najdete si nějakou heavinu, kterou si útočíte a tohle je váš jako drtinovej většinovej spíš playstyle, tak samozřejmě tam to připomínání pak nebude zas tak potřeba a myslím si, že to není na škodu. Nikdy nevíte, kde budete muset střílet na velké vzdálenosti a ta rychlost těch APček tady byla hodně vidět. Tak bohužel ten stroj nemá depresi, což je hrozně otravný. Ten stroj je nízký a tady nevidím přes ty kameny, to mi vůbec nedošlo. Tady jsem měl mít ještě jednu ránu, bohužel, moje chyba. Francouzský TDčko, neboli Nanuk. K2 tam dostala celkem školu. Cromwell. Musím hrát u týmu, dozad nám jede Cromwell a Comet, to je velký špatný. Hlavně ten Comet, ten má obrovský DPMko. Koukám, že ten čas zaměření ani s tímhletím setupem není nějak jako špatný. Takže asi ve výsledku doporučuji vybavit toho Vinda tak, jak jsem to vybavil právě před touhletou bitvou. Nevím, proč tady tenhle ten mě vytlačuje. Chtěl jsem mi tam pomoct tím Nanukem. Nanuk si pomůže sám tím, že na nás vyjede takovýmhle způsobem. A nevím, co si o to sliboval. Jsem si tady ránul toho Jacksona, musím gold, protože nemám pene na něj. Nejsem schopný ho trefit. Tak teďka adro, dostrčíme to DPMko, dal jsem kryt do motoru. Tady na toho Jacksona prostě můžu najet. Ideálně ho už jako nebouncnout. Někdo ho zabije? Děkuji. A tadyhle, podle mě, tady tu ránu jsem dal jenom díky právě tomu přeplňování, že to APčko letělo rychleji. Rychlost nábojů je hrozně jako podceňovaná záležitost. Hrozně lidí si neuvědomuje, že pokud ten náboj opravdu lítá pomalu, tak vám to ve výsledku hrozně sníží efektivitu střelby. Pokud se nenaučíte předsazovat jako bohové, což třeba natačí není zas tak jednoduchý. Takže když předsadíte natači před NMAka a přestane vám fungovat auto-aim, tak nemáte zoomnuto. A je to celkem složitý. Tak já jsem se teďka nespotl, takže úplně v pohodičce. Můžu zas opatrně trošičku zahrát směrem trošku blíž k NMAkům.
Ale KV2. KV2 vystřelená. KV2 mrtvá, protože nestíhne nabít. To DPMko je příjem na tomhle tanku. Možná mi ho vyžere ten Jagdpanzerasse. Dá se nic dělat. No. Umřel za to. Tak a teďka můžu umřít. Mě to VKčko rolne, já budu doufat, že ne. Teď nabijím rychleji, co no, nevadí. Celkem i tak pěkná hra, myslím si, že jsem tam zahlídl kolem 2000 damage, což rozhodně není jako žádná tragédie s šestkou. A jak říkám, tady to byla ukázka, že ten stroj je opravdu schopný a je to dobrá šestka. A pokud jste třeba hráč lightů, fakt třeba i na desítkách, tak se správným využitím dokáže být tady ten stroj velmi, velmi zajímavý. Takže tak, tohle to by bylo videjko na Vinda a na nový Battle Pass. Doufám, že se vám taky trošičku bude páčit nějaká obměna týrů než jenom desítky. Je to celkem příjemné takhle si zahrát občas něco i jinačího. Takže tak, pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Do komentářů mi hoďte svůj feedback, v popisu máte všechny potřebné informace, moje socials, ExtraBlitz kanál, kam se určitě podívejte. Velmi konzistentně se tam teďka snažím vydávat ExtraBlitz content, taky můj e-shop touchgear.cz, kam se taky určitě doporučuji podívat. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka, streamu nebo čehokoliv na jakémkoliv z mých kanálů a mějte se moc pěkně. Zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.